シコ。Pistolce, on je nejhorší. Dobrý. Má. Ticho. Co? Ah! No tak to je over. Prosím, ať je nahitovaný nějak hodně kamo té zóny. Jo! Já jsem potkal. Tak dement. To je prostě týpek, to je 50-50 na cíťo, chápeš to? Takový jsou rec***. Ty p***o, abych jako lidi... Pobijal. Pobijal? Jo. Mucina, medvídka. Jo. Čo, to je extrém. Pozdravo. Dej mi shotgun, prosím. Dobrý, no. Proč je furt chodí chodí fight, jela nám shotgunu. Fialová lever, tak to ti d***či. Ajaj vole, tady nikdo nemá ani 200. No pojďte kurvičko, na jingdoně, ne? Prostě ho nikdo nesprejuje, a mě sprejoval celý lobby, kamo. Tráče! Ty piť! Tráče! Ty piť! Podívej se na to pak, Violeta. Já to pak kupnu. Kamu zajedná na pumpa do fialová lever. Nevím kamo, reálně ty p***. Asi pumpu, no. Šička, aspoň jedna zóna! A potřebuji harponou přitáhnout, vole, všechno. Čum, nikdo po něm nestřílí. Jo, ještě, vem si drop. A střílej mě prostě. Já jdu do p***e od vás, retardi, nazdar. No retro vole, to znamená, že mám na rozdávání. Co tady dělá píčenka? Get the f*** out. Co je? Tohle moje zetona, nebo není? Nevíde zóna, kámo, ale je to i tak pednu. Asi. Asi určitě ty pedy nemůžu šetřit, vole. Já to pednu. Půjdu úplně lej. No představ si, že jsou legit.
kteří padají na tu základnu, kole, udyr ty. Už jsem to padal, ty vole. Jako na ty rozmrdaný hovna? Ne, na tu tu, vole, že jo, na tu základnu prostě ustý, mezi s tými a dirty, vole, jak je. Jo, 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 na tu malou hovno. Jo. Jo, kámo, lidi nejde to být. Sem dám pad. Tam já myslím, že jo, jo. Kámo, to ti náleží, b***čo. Mám taky minus 40, protože vole... Drž b***čo, drž b***čo, nepiš. Tak proč není low, kámo? Nejlepší hráč, ten b***. Oh my god, why not? What? Já jsem plejtnul svůj, no to je jedno. Já jsem říkal, že tam ona sejhne. Lejni někam! Kámo, ti to p***y. Kámo, všechno na první, ty d***ko. Mě pušuje úplně někdo jiný, ale. Treviško! Show refresh. Mám high? Ne. Tak to je. Ještě jak ještě píkoval.